Zdravím, já jsem Superkravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u 22. dílu Replay u diváků v rámci 50 000 odběratelů mého kanálu. A začali jsme pěkně zostra tady tenhle ten replay na mapě útočiště. Hráč Site Dream F, budeme říkat Dream F, nějak to musím uchopit. Zkrátka, tenhle ten borec mi zaslal svůj replay s T69, což je americký střední zásobníkový standardní tank. Přičemž, když se nad tím zamyslíte, tak Američané mají tak jako 10, 11 možná středních tanků, osmičkových, ale jenom dva nepremiáky, tak. Vlastně je tam ještě jeden odměnový, ale zkrátka standardní jsou jenom dva. A jeden z nich je T69 a tenhle ten stroj byl v minulosti zlepšován. Jako snad minimálně třikrát byl zlepšován. A lidičky, je to pořád k ničemu stroj. Pořád bych rozhodně vám nedoporučil vlastnit, vyzkoumat, mít v garáži tenhle ten tank a vůbec už ho hrát, jako to ne. Máte 90 mm, co má pene 200 na základu, na APčku, a pak máte 280 na heatu. Logicky, když potkáte T69, tak spousta tankistů po vás bude střílet ten gold a nelze se jim vůbec, ale vůbec divit. Protože těch 200 je prostě málo, navíc vy nejste, i když je to střední tank, vy nejste nějací rychlíci. Ano, ono to jede 51 km za hodinu, jenže než se na tu maximálku vyhrabete, tak to sakra trvá. Couvá to 20 km za hodinu, takže to asi jako nějak je přijatelné. Vidíte, že ono se to tak jako plouží, ono je to takové jako líné. No a chování děla, to je samozřejmě kapitola sama pro sebe. To je prostě katastrofa. On je tady Dream proti osmičkám, sedmičkám a šestkám, takže to je určitě fajn. Tady vyjel hodně tak jako na pantátu, ale nakonec aspoň toho Jacksona trefil. Já bych teda zkusil dát asi jednu ještě ráno, abych ho dodělal. Protože s tímhle svým strojem potřebujete hlavně dodělávat tanky, že pak se to na vás sesype a jste v loji. Tak, tady dvě rány do LCčka. Vlastně, když dáte tři rány z klipu tohle stroje, tak je to hodně dobrý výsledek. Skutečně hodně dobrý. Jako 4 ze 4. To jste, když jste vyhráli ve sportce. 3 ze 4, super. 2 ze 4, dejme tomu, to je takový standardní výsledek. 1 ze 4, nemůžete taky nic vyčítat osudu, protože i to se běžně s tímhle tím strojem stává. Buď neprobijete, anebo trefíte nějak blbě, anebo netrefíte vůbec. No, možností je spousta. 240 poškození na výstřel, to znamená nějakých 960 poškození potenciál na ten zásobník. Což v dnešním vodku na osmičce, no, nic extra. Ten intraklip je 2 sekundy, což jako se dá. Ale celková ta doba nabíjí nějakých 22-23 sekund. Ale teď co se tady děje? Super Hellcat už toho měl dost. Už, no, automatika, jo, Kravaťák by to zahrál úplně stejně. A teď tady situace. Přijíždí ten Chieftain osmičkový. A Dream nabíjí. 21 sekund. Dobře, má kolu. 21 sekund nabíjí, teď ještě nějakých 10. A ten Chief má 666 hápek. Dává ještě Dreamovi munici. A příště už bude nabíjet 42 sekund, protože opravy má až za minutu zpátky. Takže Chief dal mu jednu, ten neprobil, protože prostě pene, a nakonec zachoval, podle mě tam muselo tomu Chiefovi zbývat strašně málo do nabití, pokud neměl rozbitou posádku, nebo neměl poškozenou třeba munici, tak musel mít nabito skutečně za půl vteřinky, podle mě. 42 sekund doba nabíjení, to je jako brutál. Ono to DPM-ko tohle stroje není samo o sobě nějaké super extra po 2000, ale u těch zásobníků se to tak samozřejmě nebere. Na druhou stranu vy musíte brát potaz tu realitu tohle stroje, jak skutečně je schopen nebo není schopen ten potenciál toho zásobníku vyplácat. A jak jsem říkal, spíše není schopen. To chování dělá je fakt jako otřesné. Tamhle Cromwell, pojďte se na to. A ještě ho netrefil. A ještě ten Cromwell přežil. A spotnul se tady Dream. Tak to je úplně snové. Tak za 5 sekund má zpátky opravy. Odpraví si, předpokládám, munici.
No a proč jsem tenhle replay vybral? No protože za prvé už tady teďka přežil svoji smrt, za další jako odměna za odvahu hrát vůbec tady ten stroj a expit ho. Teď tady Jackson, ojojoj. Já myslím, že Jackson byl překvapenější než Dream, takže zajel a Dream tady už bude mít brzy nabito, on ten půl kruh nabíjení zase blbne, tak teď nevím, jestli, ano, už použil lékárnu, takže v pořádku. Cromwell tady dotírá, OK, má ještě možnost něco tady ukázat. Je to 8-12, kepují dvě artiny do toho, škorpion dodělal Cromwella, takže alespoň tak. Je to tedy ten sedmičkový americký škorpionek. Dream tady má 4 killy, už teď jako má vlastně hezkou hru, jako 2006 damage s touhle osmičkou, jako OK, to je prostě v pohodě, jo, protože máte bitvy, kde dáte jako 1000, jo. Dáte ten jeden klip a jste rádi. Tak, Crocodile vyřešen. Teď teda bych se bál, že mě Arteny smáznou, ale Dream zatím odolává. A hlavně, podívejte se, 40 sekund do konce kepu. To je hodně málo času. Má 5 kilů, ale má taky už jenom 340 hápek a na kepu je asi ta 29. Ještě tady se nechá spotnout, logicky. Nebo nenechá? Ne, ten Crocodile nespotl, přece je to slepý tank, takže dobře pro něj, podjíždí to tady, ale myslím si, že takový plán neměl, prostě zkrátka chtěl jít resetovat. To zase, komu čest, tomu čest, někdo by se smířil s tím, hele, 5 kilů mám 3200 damage, co po mně může kdo víc chtít s tímhle křumplem. A svým způsobem by měl pravdu. Ta T29 by ho neměla dát na ránu, pokud nebude mít roll, což klidně může. T29 je tady, myslím si, že ta byla překvapenější ještě než Dream a než si vůbec stačil uvědomit, jaké má číslo bot, tak Dream ho dodělal a 6. killem to tady vyřešil. Teď ten Crocodile, on by ho potřeboval vyřešit, ať má o jeden tank méně, tohle to vůbec nemusel trefit, ale podařilo se. Naštěstí Artiny ho tady netrefili, to je hodně důležité, protože ani od toho Liberté není na ránu. Má 7 killů a to Liberté přece dává za 300, to by musel dát jako hodně pěkný roll, aby tady Dreama vyřídil. Dream to tady takhle podjíždí, chce být možná krytý od Artin, Liberté na ně míří, nebo respektive jel za ním a on tady nabije heat přes intuici, předpokládám, že to tak je, že ten půlkruh nebyl jen tak pro nic za nic. Dává mu jednu ránu, vidíte, že roll nedalo Liberté a na ten spodek ten heat prostě bude stačit 280 pene. Kdyby to bylo APC, tak bych tomu možná i nevěřil, ale i když takhle ze spoda asi ano. 8. kill s tímhle s tím lidičky mít Radley Watersovou medaily, to si můžete gratulovat, protože to se vám prostě už za vašeho života znovu nestane. Tak, vystřelila jedna Artina, já myslím, že vystřelila i druhá Artina předtím, takže měl by mít teď klid na práci. Na druhou stranu 5,5 minutky, tenhle ten stroj není nějaký buchví, jak rychlý, jak jsem říkal, sice 51 km za hodinu maximálka, ale to je taková ta teoretická maximálka, vidíte, že on jede na plný knedlík a 42, 43 km za hodinu, no, žádná velká hitparáda, jako nakonec se na to vydrá, Pete, ale trvá vám to a až teď, no, jo, vidíte, trvalo kolik 20 sekund, než se dostal na tu maximálku, jako trága. No, je to velká mapa. Je to velká mapa a přece jenom obě dvě ty francouzské artiny, jestli něco jsou, nebo něco je dobré na těch francouzských artinách, tak je to určitě jejich mobilita. Prostě zdrhnete. Takže jestli jedna artina jela napravo nahoru, jedna jela někde podél těch hangárů, podél té vody, tak už může být někde na A1 a on tady jede zbytečně. Jejich artina, Dreamová artina mu radí, aby šel kepovat a čekal. Já si úplně nemyslím, že to je dobrý nápad. Respektive, v čase 4,5 minuty do konce ještě má čas tady alespoň tu jednu artinu najít. Jo, to znamená jít na tu klasickou nultou linii a hledat, jestli tam nějaký ten artinář není. Protože jeden versus jeden to bude daleko lepší, než když bude kepovat a dvě artiny na ně budou moci. Jedna přijede spotného, druhá ho se smahne, jo, má 80 hápek. No a podívejte se, Francouz jeden neodjel, ale dělíčko, jo, na té T60 je to fajn. No a on tady teda objíždí, Francouz se snažil točit, než vůbec si asi uvědomil, která bije,
měl asi zaměřeno na ten cap, tak než která bije, tak ho tady Dream vyřídil. Má 9 kilů a mimochodem při tom souboji proti těm Hevinám a proti těm Artinám, on tam byl v jedné chvíli 1-6. Takže víte, co to znamená, když udělá tady tu Artinu, tak nejenom, že bude mít krásných 10 kilů a půlovou medaile, ale bude mít ještě kolobanovku, tedy pokud jste minimálně proti 5 a vyhrajete. Což s té 69 je teda skutečně parádní počin. Ano, musí se vám všechno sejít, ale to téměř v každé bitvě, kde získáte kolobanovku. A té 69, podívejte se, ani moc granátů nemá. Ono už mu zbývá kolik? 5 APček a 4 hity. No a Lorraine tady nenašel, takže co s tím? Rovnou prozradím, že půjde tady borec kepovat. Dream půjde kepovat, což je už rozumné za stavu takového, to znamená, kdy jste sám proti Artině z 80 hápky a ta Lorraine těch 390 hápek vy ho nedáte na ránu, to znamená, musíte dát alespoň ty dvě, to znamená minimálně ty 2 sekundy vám to zabere, respektive s nějakým mířením a tak dále, na začátku ještě tu první ránu než dáte, takže tak aspoň 3 sekundy na to potřebujete. To ten kliker to může zmáčknout a máte po srandě. Takže Dream tady kepuje, míří tamhle. Já si úplně nemyslím, že by Artina přijela odsud. Já bych ho čekal spíš tady zezadu, ale uvidíte, že se budeme mýlit oba dva. Lorraine si to přihasí, nebojte. To on přijede. Možná mu to chvilku trvalo, možná byl úplně na druhé straně mapy, ale ta Lorraine je hodně rychlá, takže dokáže přidrandit. A s tou T69, no, bál bych se, těch 80 HP je fakt málo, byť ta věž je taková jako občas troll, ale proti Artinám to asi moc fungovat nebude. Už teď by to byla super parádní hra, řekl byste si s jinou osmičkou, že... podívejte se, co tady ta Artina vyvedla. Já myslím, že on si chtěl jenom spotnout, toho Dreama. Jako tak jako vylezl, naťuknul ho a nečekal, že bude tady. Co si budeme povídat, většinou ti hráči jsou tady u téhleté zítky, z jedné nebo z druhé strany toho rohu, protože tady na tom openu není nikdo, takže on asi buď chtěl jet takhle okolo, anebo si chtěl spotnout, jestli tady Dream není. No, smůla, zareagoval dobře, vyhrál a zasloužené medaile pro něj. Tohle jsem zkrátka musel ocenit, mimochodem na té věži tam nějakých 150 mm armoru, takže skutečně ta T69, jako hlavně proti těm 9, 10, to jste úplně žrádlo pro kanon. I proti těm 6, 7 se musíte ohánět a v podstatě jako asi tak 4x už mohl skončit a naštěstí se štěstí a jeho obrátilo na jeho stranu. Tankista hrdina má tady velkou ráži, má tady ocelovou zeď, má tady válečníka za 6 kg, ale on jich měl více než 8, měl jich konkrétně 10, takže má krásnou půlovou medaili za schození kepu ještě defendera, má tady paskučovku za 2 zničené artsky a k tomu ještě kolobanovou medaili, to znamená vítězství minimálně proti 5 nepřátelům, on jich tam měl v jednu chvíli, tuším, že 6. Nakonec 4348 poškození 10 kg a 1692 base expu, takže nálož base expu na to, že jste osmička proti 6, 7, tak ty expy se sbírají hodně těžko, ale tady to zkrátka opanoval. Jako nevěřil jsem, no, hlavně proti tomu Chiefovi, že přežije, ale Chief byl hodně zmatený, ale tak to k tomu prostě patří. Zase na druhou stranu, v té chvíli by spousta lidí byla úplně jako nervózních, on si tu poslední ránu jak si dal s ním práci a domířil a tomu zachránilo život. Samozřejmě ještě ho tam párkrát to tam je trefili ty Artiny, to bylo také důležité, ale jak říkám, bez štěstí to také nejde a zkrátka z tu T69 potřebujete nálož štěstí, abyste měli nějakou takovou podobnou hru. Docela zaujme tenhle údaj, že jo? Kdy on má ubráněných těch 100 bodů z kepu a ještě sám nakepoval 68, že to se moc nevidí. A dokonce by bylo vtipné, kdyby jako 100 ubránil a 100 jako zabral. To nevím, kdy jsem viděl naposledy. Každopádně moc pěkná hra s naprosto nemožným tankem. Side Dream F, dobrá práce. Gratulace, snad tě potěšilo, že jsem zveřejnil tu replay. Pokud vám se replay líbil, tak budu rád, když Dreamovi pošlete také palec nahoru.
takže klikněte pod videem. No a samozřejmě můžete napsat do komentářů, co vy a tady tenhle ten stroj, jestli se vám s ním jako podobně daří, nebo také máte s ním podobné zkušenosti jako já, to znamená hru za hrůz. Já a během těch roků, že se nic moc jako nezměnilo. Ano, ono se to jakoby zlepšilo, ale pořád to nestačí, pořád je to málo. Konec konců, kolikrát vidíte tu T69 někde na publiku, že ji někdo větrá, to se opravdu neděje. Tak to je všechno z tohohle diváckého replaye, děkuju Dreamovi za to, že mi zaslal svůj vydařený replay. Vy samozřejmě stále můžete zasílat své replaye, můžete neustále posílat své replaye, podařené, na superkraťák@seznam.cz. To je všechno, díky, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů diváků a samozřejmě také mých replayů recenzí či na vodu z vodka.